Vítám vás na dnešní vernisáži k výstavě, kterou jsme nazvali si Od Betlému pláčkům. Autorkou celého projektu je vedoucí muzea Petra Jáhnová a musím říct, že to byl od ní geniální počin. Ten nápad vlastně vznikl před 2 lety, kdy jsme tady v muzeu společně s panem Vídeňským z Muzea technických hraček uspořádali výstavu historických hraček. A když se vlastně ta výstava instalovala, tak tam bylo i několik mašinek, takže vznikla myšlenka uspořádat výstavu jenom zaměřenou právě na mašinky. A pomalu vlastně se k tomu nabalovali, když to tak řeknu, další a další dobrovolníci a instituce, které nám s tím pomohly. Dalším takovým nápadem, který vznikl v hlavách tady kolegů, tak bylo udělat historický model Třebechovického nádraží, zastávky Petrovice a Blešno.